Tak, to je to okolí, to je přístupová cesta, to je vstup. Tak, chata je v původním stavu, zděděná, tady je nepořádek samozřejmě. Tak, tady je taková, nevím co, teraska s takovýmto výhledem. Tady je samotná chata. Teďka to otevřu a ukážu, jak to vypadá vevnitř. Tak. Samozřejmě tady je elektřina. Tohle tady všecko zůstává. Jo, tady lidi prostě bydleli. Tak. Stropy jsou suché, úplně na 100%, nic neteče. A to byla několik let prázdná, ale je to vidět, že tady nejsou žádné rozvody vody a tak, nejsou fleky. Tak, jdeme dál. Tam je zarostlý. Ukážu, ale na fotkách to budete vidět. Tam je záchod. Tak. Něco je tam, ani nevím co, tam nechci. Tady je skleník, samozřejmě neudržovaný. Takhle do toho plotu je pozemek. Kolem, jak slyšíte, tady je ticho. A tady je pěkný kamenný sklep, ten je taky na fotkách vidět. Jo, ten je taky suchý. To překrytí je z betonu. Tam jsou nějaké věci. A ty základy, oni jsou z takového kamene. Jo. Takže to je všechno na vyklízení. A tak to vypadá. Jo, a tady je ještě... Co jsem tu nastoupil? Ty... No, bomba. Takže. A tady je zdroj vody. Takže tak.